Adiós, amigos. Třeba to zažijem nějaký romantický dobrodružství. A s kým, když tady nikdo není. Líbí se tě Marie jako ženská? Líbí. To víš? Tobě se asi líbí moje žena, veď? Líbí. Ty to víš? Ale není to blbý, jak se na to tu chvilku koukáš. Ty zdá. No ne, mi to nevadí, já jenom jasím. To není nepříjemné. Tak kde jinde, když ne ten? Tady. Co? Jako skupina. Jako všichni čtyři dohromady. Jasně. Tak to mi dej 10 minut, než se do tebe zamiluju. Už se nemůže vzniknout takhle, za vaše čtyři. Když tak naše. To je jedno, tak naše. Řekla naše. Hlavně si napřed musí lidi sebe navzájem nějak zvyknout, ne? Co tu děláš? Chci se vysprchovat. Se na sebe musíme zvykat. Ona to nechce. Se ale pasivně. Já by se mohla Maruška jenom dívat. To teda nesouhlasím. To teda zásadně nesouhlasím. To bylo pěkně nefér.